Budova školy Na Červené cestě oslaví v příštím školním roce už sté narozeniny. Historická stavba má sice svou atmosféru, současná doba už ale od školní budovy očekává mnohem víc. Ještě přednedávnem bylo na první pohled jasné, že budova potřebuje stavební úpravy. Především střecha už nebyla v nejlepší kondici. Největší problémy nastaly nad střechou, nad tělocvičnou, kde byly objeveny po odkrytí podbití, byly objeveny houby, které by mohly v budoucnu ovlivnit negativně statiku střechy. Proto jsme přistoupili k zásadnímu zásahu do tady této části a krov nad stávající tělocvičnou bude muset být oproti původním záměrům opraven ve větším rozsahu. Kromě střechy se usilovně pracuje na zateplení fasády a výměnou prošla také všechna okna. Nezapomnělo se přitom ani na školní družinu a jídelnu. Na budoucí energetické úspory se městu Kunovice podařilo získat dotace z operačního programu Životní prostředí. Celkové náklady jsou vyčísleny na více jak 13 milionů korun, z nichž městská pokladna uhradí celých 7 milionů. Já mám radost z toho, že se nám podařilo i přesto, že jsme zateplovali celou fasádu, tak zachovat ten historický ráz této budovy. Opírali jsme se o historické fotografie i při výběru fasádní barvy, takže doufám, že se to bude líbit. Škola by si jistě zasloužila i rekonstrukci vnitřních prostor. Na to se prozatím finance nenašly. Starostka ale věří, že v dalších letech se určitě podaří něco na vylepšení interiéru našetřit. V plánu je také vyměnit vytápěcí systém. Díky němu školní budova dosáhne na podstatné úspory. Až po této komplexní rekonstrukci se dají předpokládat snížení nákladů, troufám si říct, až o 40-50% oproti současným nákladům na vytápění. Práce na fasádě i střeše školy by měly skončit s prázdninami. Plánů radnice je ale víc. My bychom hodně rádi upravili prostředí kolem školy, protože, jak vidíte, ploty už jsou ve velmi špatném stavu, takže chystáme, máme krásný projekt na úpravy předprostoru před celou základní školou a to bychom chtěli zrealizovat v příštím roce. V průběhu posledního kontrolního dne na stavbě rekonstrukce libereckého kostela svaté Máří Magdalény došlo k zajímavému objevu. V samé kopuli svatostánku byl objeven uschovaný tubus. 1911 se tento kostel dostavěl. Samozřejmě nějakých informací o tom máme, samozřejmě jsou nějaké knihy a podobně, ale největší teda pro nás objev byl právě tato schránka, kterou jsme objevili. A dnes, vlastně přesně po 14 dnech, jsme za pomocí státní památkové péče pana Jaroslava Badalce jsme otevřeli tuto schránku, kde jsme tady objevili dokumenty, které jsou opravdu staré z doby, kdy se tento kostel stavěl, tedy rok 1910, což teda jsme velmi rádi, protože samozřejmě od památkové péče jsme měli takový informace, že by nemusely být tyto dokumenty takto staré, protože i v roce 1974 a v roce 2004 byl tento kostel opravován. Takže říkám, jsme moc rádi, že tento objev byl opravdu takto starý. Byly to 4 mince a 4 listinné dokumenty. Jeden jsme zde vůbec neotevřeli, protože nechceme porušit obálku. A v těch ostatních, jaké jsou informace, tady vám taky neřeknu, protože to je na probádání u stolu, ne tady v tomto prostředí. Vy jste to naznačil, co nyní tedy obsah tubusu čeká v nejbližších dnech. Obsah tubusu čeká prozkoumání vlastní náplně, přeložení těch textů do češtiny a konzervovat se to nebude nebo restaurovat, protože jsou ve velmi dobrém stavu. Provedou se fotokopie a připraví se pro zpětné vložení do tubusu a uložení do kopule. Po rekonstrukci máme v plánu vrátit tento tubus zpátky, ale bude k němu přidán i náš tubus, který vlastně bude doplněn nějakými listinami opět z naší doby, aby jsme nějak pokračovali v této tradici. Bylo by to neslušností, kdyby jsme obsah tubusu neobohatili o písemné dokumenty z dnešní doby, nevložili tam mince z dnešní doby, a tak, aby jsme zanechali zas pro další generace nějaký vzkaz. Na své původní místo by se mohl podle odhadu Jaroslava Badalce tubus vrátit během 2 měsíců. Časově vše závisí především na tempu postupu prací na vlastní krytině kostela.
Jedno je tudíž jisté, než se sundá lešení, musí být tubus uložen zpět. Jan Štol, televize RTM. Mezi města, která se odhodlala k využití elektronických aukcí, se nyní počítá i Sokolov. Dosud využívaný systém běžných výběrových řízení by tak měl být postupně nahrazen všude tam, kde to bude vhodné. To funguje tak, že to je dvoukolově, že v prvním kole se zhodnotí nabídky, jestli jsou formálně správně, a přistupuje se k druhému kolu, kdy se zveřejní akorát nejnižší nabídnutá cena, bez jakýchkoliv dalších informací, a tu potom soutěží dál firmy, že tu cenu snižují. V prvním kole elektronických aukcí se jednalo o stavební zakázky na školských zařízeních. Jednou z nich byla rekonstrukce vnitřních rozvodů vody a kanalizace na 13. mateřské škole na sídlišti Michal. Konkrétně na této mateřské škole byla původní cena odhadovaná na výši 2 milionů 900 tisíc korun. V prvním kole se tato cena snížila na 2 miliony 190 tisíc korun a potom samotnou elektronickou aukcí byla snížena ještě na 1 710 tisíc korun. Úspora se tak díky elektronické aukci zvětšila o dalších 400 tisíc. Při ročním rozpočtu na tyto opravy necelých 10 milionů je to tedy už 5% z této jediné zakázky. Uspořené prostředky by měly zůstat ve školství. Aby se vrátili prostě do technického stavu budov škol, školek a našich kulturních zařízení. Elektronické aukce jsou vhodné také na prodej majetku města, pozemků a nemovitostí. Naopak problematické je jejich využití u zakázek typu studie nebo umění a duševního vlastnictví. Sledujete RTčko, zprávy regionální televize .cz. Dlouhá léta chátrá unikátní vojenský hřbitov v Olomouci Černovíře. Letos se konečně dočká obnovy. Radnice na ní získala od ministerstva vnitra dotaci ve výši 2 milionů 700 tisíc korun. Část financí už posloužila k výměně oplocení. Tuto zakázku se nám však podařilo vysoutěžit zhruba za 30 až 40% původně odhadované a rozpočtované částky. A proto jsme se dohodli s poskytovatelem dotace, že ten zbytek přidělených finančních prostředků využijeme na obnovu zeleně a na opravu a rekonstrukci těch hrobových míst a movitých zařízení, které jsou na hřbitově. Kamenické práce, obnova náhrobních kamenů a náhrobků, nové obrubníky přijdou na 1 200 000 korun. Obnova zeleně, včetně výsadby 36 alejových stromů, bude stát 1 100 000. Vše by mělo být dokončeno v letošním roce, takže věřím, že to podstatným způsobem opět přispěje k tomu stavu černovířského hřbitova tak, aby odpovídal tomu významu. Černovířský hřbitov byl založen v roce 1869 a je na českém území ojedinělou památkou. Na jednom místě a mnohdy přímo v jednom hrobě jsou zde pohřbeni vojáci různých národností i náboženských vyznání. Židé, muslimové, pravoslavní, katolíci i evangelíci. Jen během první světové války zde bylo pohřbeno na 3000 vojáků 13 národností. Poslední hroby přibyly za druhé světové války. V éře totality začal hřbitov chátrat. V 80. letech bylo dílo zkázy dovršeno takzvanou obnovou, spočívající ve srovnání terénu buldozerem. Likvidace hrobových navršenin tak navždy znemožnila identifikaci jednotlivých hrobů. Stovky lidí z Frenštátu i okolí se v sobotu 28. července vydali na ochutnávku kotlíkových gulášů. V jejich vaření soutěžilo letos rovných 10 týmů. Tady se hodnotí nejenom vlastně chuť guláše a gulášu, ale taky vzhled stánku a takovou tu osobní, vlastně, jak se říká, přístup k těm lidem, kteří si jdou kupovat. Ale jako z toho hodnocení z toho guláše je tam vlastně hodnocení barvy, vzhledu, potom masa, jak je nakrájené, jestli je není rozvařené, jestli není tvrdé. Rozhodující je ale samozřejmě chuť a vůně hotového pokrmu. Podle těch také hodnotili guláše návštěvníci slavností. Měli jsme je guláš jako bejčka, mám dojem, a byl výborný, dochucený, přesně podle chuti, jak jsme si představovali. Opravdu skvěle. My jsme měli ten maďarský, měli jsme to s holkama, nebylo to ani moc ostré, bylo to jako velice chutné a masečko bylo teda lahodné. Rozplývalo se na jazyku. K nám přišly vzorky vlastně tajně, jo? To znamená vlastně pod písmenem a ne pod číslem, takže my jsme si potom v té porotě říkali vlastně, co nás na tom guláši zaujalo nebo na tom jídle, které jsme dostali, a prostě řešili jsme to společně a zhodli jsme se na jediný vítězí.
Cenu útěchy za čtvrté místo si odnesl Gejza tým. Jejich segedinský guláš dědy Šupiny dělil pouhý jeden bod od třetí příčky, kterou si vysloužil Česnek tým. Druzí skončili myslivci se zvěřinovým gulášem. Dovolte mi, abych vyhlásila první místo v soutěži o nejlepší kotlíkový guláš zde znovu v autokempu za rok 2012 a je to Ondrášova družina. Tento tým stanul na stupních vítězů ve Frenštátě už loni, tehdy ovšem na druhé příčce. Letošní sázka na zvěřinu se mu vyplatila. Protože Ondráš pobýval v těch našich Beskydech a občas si tam něco takhle upítlačil, takže jsme vařili jelení guláš z bojníka Ondráše. Týmy, kterým se na 21. gulášových slavnostech ve Frenštátě pod Radhoštěm podařilo vybojovat první a druhé místo, získali nominaci na mistrovství České republiky ve vaření kotlíkových gulášů. To se bude konat 8. září na výstavišti v Přerově. Doteky vzpomínek, tak se jmenuje výstava k životnímu jubileu výtvarnice Milady Hinkové. Galerie Jiřího Trnky v Plzni zaplnilo 17 aradekorů vzniklých za posledních 10 let. Celá kolekce je inspirovaná přírodou a kameny. Já jsem se stěhovala do jiného ateliéru a když jsem to tam začala jako restaurovat, tak, nebo spíš přestavovat, tak všude byly kameny a ty kameny mě teď provázejí už skoro 20 let. A aradekory Milady Hinkové pracují s umírněnou barevnou paletou z tóny země, nebe a přírody. A aradekor je unikátní technika, která se zrodila v 60. letech 20. století. Barevné vlněné rouno se prošívá a lisuje ve vrstvách a tím vzniká obraz. U kolébky této ryze české techniky stála spolu s malířem Františkem Šléglem právě Milada Hinková. Myslím, že v současnosti je Milada Hinková solitér, který uchovává s velkou pietou a s velkým vypětím sil vlastně stroj, který budil československou slávu od 60. let. Dnes je Milada Hinková jedním z málo umělců, kteří techniku aradekoru ovládají a předávají toto umění mladé generaci. Za žijícího klasika se však považovat nechce. Snažím se, aby to pokračovalo, takže tím pádem nemám ani čas to nějak promýšlet. Snažím se pracovat prostě. Výstava aradekoru Milady Hinkové trvá v galerii Jiřího Trnky do 18. srpna. Už více než tisícovka plavců s handicapem se za 20 let naučila plavat dle metodické řady Kovář Nevrkla. Jejich sdružení Kontakt bez bariér stejně dlouhou dobu jezdí na soustředění do Strakonic. Nad 20. plaveckým létem převzali záštitu hejtman Jihočeského kraje Jiří Zimola a starosta Strakonic Pavel Vondris. V rámci plaveckého léta s Kontaktem BB se do Strakonic podívalo 50 handicapovaných plavců, a to ze 4 středisek tohoto sdružení z Prahy, Brna, Karlových Varů a Českých Budějovic. V prvních 3 červencových týdnech na venkovním bazénu pilovali plavecké způsoby prostřednictvím odborně vedených technických cvičení z metodické řady zakladatelů sdružení Martina Kováře a Jana Nevrkly. Vedle toho trénovali i svoji plaveckou vytrvalost. Jednou z účastnic, která se díky soustředění podívala do Strakonic už po 6., byla 16-letá Dominika z Brna. Já mám kyfoskoliózu a to plavání je na ty záda velice dobrý. Jako je to asi nejlepší. Spíš to udržuje stav, jakože aby se to nezhoršovalo a jako pomáhá to, prospívá to. No a sportovní úspěchy, třeba stříbrná medaile na mistrovství České republiky z 50 znak. Nebo to byla bronzová medaile z Evropského paralympijského výboru pro mládež teďka 2012. Dominika vysvětlila, že kromě životních zážitků pro ní plavání formou ověřené metody představuje pilíř v nezbytné rehabilitaci pro posílení jejího zdraví. Představa smutného soustředění vozíčkářů, kteří se svým postižením buď narodili nebo si ho přivodili během života, je mylná. Atmosféra bývá veselá a Dominika to vysvětluje. Nejsem si schopna představit, kde bych našla takový super lidi jako tady. Přátelský, velmi takový rodinný a přátelský, je to super.